Ahoj, vítám vás u videa ze hry Airport.cu. Stalo se mi taková nemilá věc, začal jsem natáčet a neměl jsem přepínač mikrofonu v mezipoloze, takže byl vypnutý a to jsem samozřejmě nevěděl. Takže já tady vlastně jako pustil hru a koukal jsem se, co jsem vlastně dělal minule. Vysvětlil jsem, že jak jsem tam ukazoval na ten přechod na té silnici, takže tam je akorát dočasný, že budu stejně chtít, ať potom lidi chodí až nahoru. V tomto případě až nahoru, protože potom ta mapa vlastně bude pro mě teď konc nahoře, jakože ve středu. Tohle to se jako ukazuju, to je důležitá věc, nebo ani ne tak důležitá, ale dobrý zmínit, že není třeba stavět ty tunely takhle dva vedle sebe. Jo, stačí tam postavit jenom jeden. A ten tunel je obousměrný. I když tam to je prostě šipka, tunel nahoru, tunel dolů, jo, tak stačí jenom jeden. Koukáme akorát na záchody. Přemýšlel jsem, jestli neubůram ty zdi, tyjo, a nedám tam jiný záchody. A tak já jsem nakonec začal, ale mám takový pocit, že jsem to potom nedostavil. No. To by nebylo vůbec špatný se k tomu vrátit. Tady tuto mi strašně překvapilo. Oba dva ty obchody splňují své podmínky, takže já na tom de facto vydělávám, ne moc, jako ne žádný velký peníze, ale celou dobu vlastně opakuju, že nemám peníze a že prostě něco potřebuji, takže každá tisícovka dobrá, že jo. Ano, ve hře si můžu vzít půjčku. A dokonce to tyko i ukazuju. Ale nemám ty půjčky rád, tyjo, tak se jim snažím nějak vyhejbat. Navíc, jo, když bych si vzal aspoň tu nejnižší, tak to je nějakých 200 tisíc a za těch 200 tisíc já tady dostavím to letiště. A jako nic moc z toho nebude, no. Výzkum, no. Tady prostě probíhá pořád nějaký výzkum. Manipulace se zavazadly. To je jediné, co mě na té hře jako dost štve, tyjo, protože člověk, ono to není úplně jednoduchý, no. Prostě musíte postavit pásové dopravníky, jo, nějaký kontroly a většinou ty pásové dopravníky se kříží. Takže se staví, musí postavit, já nevím, patra, tyjo, aby prostě jeden ten pás šel do jednoho patra, přelez ten, co je pod ním. Nefunguje tady zrcadlový otáčení těch budov, takže ten pásový dopravník prostě nějak to musíte vymyslet, jak tam tu cestu dovíst. No. Postavit jeden, to je sranda, že jo. Postavit dva, to by ještě šlo, tyjo, ale když budete mít potom větší letiště a budete jich mít víc těch pásových dopravníků, tak pak se na to hledá blbě místo, nebo aspoň mě teda, no. Za první místo, za druhý prostě vymyslet, kudy se ty pásy potáhnou. Bohužel tady je sice skopírovat a postavit tyho nějakou uloženou šablonu, ale ta šablona, nemám to úplně vyzkoušený, ale myslím, že zjednodušeně ona si pamatuje jenom příslušenství, co je vevnitř, nikoli tyho celou budovu. Tady teď počítám, kolik bude potřeba autobusů, protože tady ty malé letadla budu chtít napojit na ty autobusy
a že udělám levou část komerční lety a tu pravou nechám jako všeobecné letectví, aby to tam aspoň něco dělalo. Jo, tady si přepočítám ty autobusové zastávky a zjistíme, že to máme. Ale nemáme stojánky pro asistenční vozy. Já teď vlastně akorát přemýšlím o tom, jak tam udělat tu halu, jo, jak napojit ty autobusy. Oni to, jo, tady jsem si udělal vtípek, že prostě potřebuju každý dolar, to jo, takže i těch 60-70 dolarů, co tam rozeberu ten plot, tak je důležitý. Jo, taky jsem se tady rozčiloval s těma vypnutýma stojánkama, to je jedno, to ty, no, já na to určitě za chvilku kliknu. Tady budu chtít rozšiřovat terminál. Ale pořád nemám finanční, prostě nemám peníze, no. Já tady vysvětluji, že de facto teď konce postavená jenom kousek toho terminálu, protože já v tom terminálu budu chtít mít aspoň dva eskalátory. Takže de facto mám takovou postavenou tak půlku tady toho čtverečku. Tady vede silnice nahoru a něco budu chtít dát do toho prostředka. Ty parkoviště, co tam jsou, tak bych měl taky nějak přenastavit. Si plánování a necháme tam naplánovat další ty parkoviště. Tady si to takhle pěkně vyměřím. A flak. Poslední nedám, protože tam dám vlastně autobusy, stojánky na autobusy, stojánky na auta, stojánek tyjo na taxík. Postavíme tam taky nějaký chodník. Měl bych si taky potom zkontrolovat,
kudy bude možno přecházet silnici. Jo, takže teď taxíky. Autobusy. A bohužel tady to nevychází, takže tam bude kousek volný, ale řekl bych, že to tolik nebude vadit. Jo, jsem se pořád akorát snažil nějak vymyslet, jak to nakonec dá dohromady, ale jinak mi to nevyšlo. Jo, tady dodám ochotníky. Ty přechody. Je tam postavená silnice, ale dám tam přechod. Tady si jako zkontroluju, kudy vlastně ty lidi můžou procházet. A vidím, že ta oblast je celá zelená, takže ty lidi tam projdou dobře. Já jsem to v tu chvíli nevěděl, ale teď jsem tady ten přechod postavil trošku špatně, proto se teď divím, proč tam jde dát divně ten malej, ale že to úplně, že to tam nějak nesedí, ale v budoucí části videa na to přijdu a přenastavím to. Jo, tady je důležité udělat další přechod. Teď se teda divím, proč mi tam nešel postavit, ale ono, jak je to plánovaný, tyjo, tak ty barvy všechny před sebe tak nějak divně pasujou, tyjo, že jsem to úplně nerozpoznal, ale je vidět, že tam je naplánovaný ten přechod. Tak tady jako se dostavuje chodník, aby mohli lidi po něčem chodit, že jo. Dveře do terminálu, aby byl nějaký přístup, to dá celkem logiku. No. Tady to jsou ty malé stojánky. Tady se pořád teda jako divím, proč nejdou vypnout. Nevím, proto to si asi ta hra ze mě dělá srandu. Prostě nejde vypnout, nejde zbořit. Jo? Já už tohle z toho letiště se chci právě tak nějak jakože zbavit. I když to jako zatím funguje dobře, no a zatím se vydělávají. Peníze, no. Není připojená odletová dráha, no, jako já si myslím, že připojená je, navíc tam je ještě to letadlo, který tam má přito, takže to je spíš někde blokovaný. Možná uzavřít celý letiště, no, ale to bych zase vypnul přísun peněz, jo. Zrušit letadlo nejde, no.
Tak, naplánujeme nějaký terminál. Tady se teď kouknu teda, jak je udělaný, jak jsem dělal tenhle ten, ale jelikož já tady budu stavět terminál vlastně pro, budu tam chtít dvě stojánky na jednom vchodě, tak já ten terminál udělám širší, neudělám ho dvakrát, ale udělám ho čtyřikrát. Teď jsem ukazoval, že de facto tam budu posílat ty lidi na dva autobusy v jednom, v jedným, jak bych to řekl, no, prostě přes ty jedny dveře. Odstraníme zeď, ať tady máme do toho přístup. No, tady přemýšlím, jak tam udělám ty sedačky, ale ono to nějak moc nevychází. Dvě sezení bohatě stačí. Jo, takže jsem se rozhodl, že tam tyhle ty ke stěně, ty poloviční. Vlastně spíš čtvrteční, ale udělám to jako poloviční. Tak, ať tam mají víc místa na nohy, tak tam udělám větší místo. A uvidíme časem, jestli budu dodávat to další sezení. No, teoreticky by to mohlo stačit. Tak dáme samoobslužnou stojánku. Ať nebudu muset najímat další zaměstnance, tím pádem tyho je platit a přicházet zase o další výnosy. Přece jenom tyho, když hrajeme na tu extrémní obtížnost, tyho, tak ty peníze lezou nahoru pomalu. No, tady budu muset dodat tu bezpečnostní zónu, abych to tam mohl dát. To je další věc, kterou jsem vlastně ještě potřeboval, nebo spíš chtěl zmínit, že tohle to nejde udělat úplně ze začátku. Jo. Musíte vyzkoumat používání více zón, protože to je ve výzkumu a nefungovalo by to. Ale já už to tam vyzkoumaný mám, jo, takže mě to tady fungovat bude. Tak tohle to byl další chodník, ať se prostě ty lidi se dostanou k těm autobusovým zastávkám. Další možnost bez toho chodníku by byla postavit ten terminál přímo k té autobusové zastávce. Myslím si, že by vůbec ten chodník tam nemusel být, jo, ale už tam je. Tak, střední dveře. A jelikož tady budou de facto chodit lidi na 2 lety, tak sem dáme dvě samoobslužné stojánky. No, a to ještě párkrát zopakuju. Tady přemýšlím už nad záchodama, že bych dodal na rozdíl od toho předešlého terminálu, co jsem dělal, tyjo, tak že bych sem dodal nějaký záchody.
zase mohl bych použít sice tady tu střední přepážku, která je větší a on bude odbavovat celkem rychle, protože tam de facto na něj dělají dva, ale zase musel bych prostě platit další zaměstnance. Tak, tam uprostřed, co jsem to smáznul, tak tam udělal místnost na ty záchody. A budou tam jak záchody pro dámy, tak záchody pro pány. Bohužel, na co přijdu, to jsem nevěděl, ku podivu. Ty zóna pro záchody se mi nepodařilo rozšířit nebo prostě vytvarovat do nějakého tvaru. Šlo prostě udělat akorát čtverec nebo obdélník, jak prostě táhnete tou myší při tom prvotním kliku. To bylo takový zvláštní, no. Přitom normálně jako bezpečnostní zóna D, no. Jo, musíte vzít si prostě bezpečnostní zónu a začít tu bezpečnostní zónu táhnout z jiný bezpečnostní zóny a oni se potom propojí a udělá to tyho jednotnou zónu, ale tady bohužel tu ten malý čtvereček, jo, ten mi prostě nejde. Takže jsem to ještě přestavoval. Jo, a tady už někdy přijdu na ten mikrofon. Omylem, teda úplně omylem. Já jsem si potřeboval odkašlat, takže jsem ho vypnul a pak jsem ho zase zapnul. Ale až teprve, když jsem si to video pustil, co jsem tady vlastně spáchal, tak jsem na to přišel. No jo, stane se. Tak já už to teda nechám plynout a končím postprodukci.
plác, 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 plác. Dáme se nějaký pisoáry. Super, tak záchodky tady jsou. 130 tisíc, no, to je pěkný. Rozestavíme, počkat, ta dráha je za 100 tisíc. To bychom mohli už udělat toho, tu druhou dráhu. I když tady uděláme jenom tohle teda. Postavte mi tady tohleto, ať sem lítá víc letadel a mám větší přínos. Ještě teda ten hangár. Tady budu potřebovat. Jinak tenhle ten styl, co tady jako stavím, nemůžeme postavit hned ze začátku. Je potřeba vyzkoumat používání více zón. Jo. Já tady mám teď třeba bezpečnostní zónu. A jich tady mám několik, tyjo, dokonce. Protože to ještě tady nemám propojený. Jo, já tady potřebuji propojit. Takhle, tady bezpečnostní zóna 7 a tady 8. No. A já bych potřeboval ještě teda tady udělat ty přechody. Ups. Ups. Malý přechod. Tak. A teď bych to... Jo, další. Nouzová situace, tyjo, no, tyjo. Jako já bych vám strašně rád pomohl, ale tady to vyjde, tak je to dobrý. Malá stojánka 3. Svoje Aircraft 3. Small Aircraft 3, co? Jak to, že tady jsou dvě stejný? To je dost divný, no. Jak se na tebe podívám? Nějak rychle. Nejde to. Jo, tady už vidím, že se kouří z motoru. Budou vystupovat i cestující, jo. Tak rychle do hangáru, zprav to a můžeš pokračovat. Jo, čeho jsem tady. Musíme mít vyzkoumaný používání vícero zón. Jo, to ze začátku není, proto by to nefungovalo. Tak, jako ostrohu. Dáme se malou. A ještě by to chtělo tyhle ten eskalátor. Já bych ho chtěl takhle, jo, a on zrovna zasahuje do té zóny, takže já nemu zónu, tu tady ještě takhle trošku umáznu. Tady ten eskalátor, jo,
No a parkoviště, když už jsem tady, krátkodobé parkování, to si tady ty parkoviště vzadu si chci přepnout na dlouhodobý, jo, aby prostě, jo, další nouzová situace. Aby prostě, když lidi přijedou na dovolenou, tak si to zaparkovali co nejdál od toho středu a ty, co prostě lítají častěji, tak parkovali blíž. Jo, aby nemuseli chodit takovou zbytečnou dálku a mě by to mohlo zdržovat. Takže dlouhodobý parkování, dlouhodobý. Tady už to na dlouhodobý mám. Tak to je v pořádku. Využiju ty peníze, co mám. A postavím tady tu silnici. Jo, ať už ji tady konečně mám, to kolik mě to bude stát. 23 tisíc. Tuto parkoviště, ty blaho, mně to vyjde, jo, mně to docela vyšlo, už máme peněz trošku víc. Jo, já mám tady šoupnutý tenhle ten jeden přechod, tyjo, proto mi to přišlo takový divný. Tak já ho takhle vyškrtnu a dám ho sem líp, tak no. Teď mi napadá, že vůbec nevím, kolik mám povoláno těch, tyjo, dělníků. Se podívám. Ty, já mám všechny, no. Tak si jich necháme 20, teď už je to stavba, ty jo. Silnice už je. To bylo pro mě to nejpodstatnější. A tady nastavíme parkoviště pro zaměstnance. Ještě to jsem chtěl taky zdůraznit. Aby zaměstnanci parkovali blízko. A jak to teďko vypadá s průchodností? Jo. Tady jsem chtěl právě zrušit ty hloupý přechody, protože vím, že ty budu mít přechody tady takhle. Tím pádem ty se mi z každého parkoviště všichni dostanou k tomu mýmu hlavnímu terminálu. Co tady přes tu silnici? Jo, dobrý, tady. Ty tady pořádně nesedí ta mezera. Ale procházet tady můžou. Tak zatím dobrý, no. Takže parkoviště pro zaměstnance tady mám. Dlouhodobý parkování jsem nastavil. Koukám, že už je docela plný, ty ono, jako pravdou je, že nevím,
jestli to není ještě pozůstatek z toho krátkodobého parkování, ale něco tam je. To je jedno, tyjo. Dobrý, ono se to časem urovná. Tak, tady dveře tam jsou. A teď ten eskalátor, aby se dostali o patro výš. Tak. O patro výš. Budu hodnej. A dám jim tady, kdo bude chtít. Tak automat. Na jídlo i na pití, když absolvujou tu dlouhou cestu, ať se tady aspoň občerství. Tak, to se mi dostanou semhle. A tady by se mohli dostat k té bezpečnostní kontrole. Kterou můžu trošičku rozšířit o dva, tyjo, to by mohlo být. A ještě, aby mohli opouštět tu. Hejeje, no to už je dost natěsno. To je dost natěsno. A to je až moc, to ne, to ne. Já to tady budu ještě rozšiřovat, ale spíš nahoru, no. Nedostatek finančních prostředků. Nakupoval jsem už nějaký autobusy, letišní autobus, ano, nakupoval. A oni jsou ty konc nepojízdný. Nebo jsou mi tady k něčemu. Takže co já s tím, než aby mi parkovali tady dole. Prostě označím si auto, přiřadit místo k parkování. A já chci, aby ty autobusy parkovaly co nejblíž tady k těm autobusovým zastávkám, že jo. Takže takhle. Si otevřu vozidlo a vidím, že jeden letišní autobus má přiřazený parkoviště. Ty ostatní ho nemají. Budou někde parkovat, ale nemají ho přiřazený. No, jakož tady tyko nemám nic jiného, kam bych tyhle autobusy poslal, tak já je přiřadím sem. Tak, přejmenuju to. Autobusy malá dráha. Tak, autobusy malá dráha. Pět autobusů. No, to je půlka, ale. No jo, ještě dokoupím určitě. Tak, to jsou autobusy. Ale ještě tady máme servisní vozidla. Koukám, ty nejsou vůbec postavený. Takže tady servisní vozidlo. Jakmile už tam začnou jezdit autobusy, tak jsou vyžadována právě servisní vozidla. Snad se tam nebudou nějak blokovat. Tak. Ta blokace teda ještě by měla jít teda ještě vyřešit tyjo přetočením těch zastávek, jo.
tady udělám hlavně tady. Tady směr příjezdu vozidel. A ta šipka se mi přemístila, jo, takže auto bude vyjíždět tudy. A tudy zase odjíždět, no. Máme oba systémy postavený vedle sebe, tak uvidíme, který bude funkční. Jo, tady prostě autobusy, kde mají širší silnici, anebo tady prostě, kde mají ty příjezdy stejný, tak kdo se bude, jak se budou to, no, jak to bude vycházet. Tady už máme jednu nástupní přepážku, super. Tady budu potřebovat bezpečnostního pracovníka, jak budu potřebovat víc. Práce získány. Ty potřebuji ještě dva zaměstnance. Tady potřebuji udělat ten výstup. Ještě o jedno to rozšířím. Tak. Vstup, výstup, v pořádku. Odbavovací přepážka. Dáme tady samoobslužnou odbavovací přepážku. A oni. Jo. Já musím napřed postavit to odkladiště za vozadel, jo. To je právě tohle. To. Dobrá, no, takže tady uděláme teda malý. Tady budeme potřebovat zaměstnance, tedy. To nevadí. Já to jsem nějak fláknu na hulváta, to já to budu předělávat, už jsem to jednou říkal, až prostě se tady rozšíří to místo. Takže já to sem prostě na prasáka fláknu. Sem. A aby to stíhali, tak ještě sem. Tak. To budou dvě letadla naraz. A teďko to začne, jo? Já si tady dám tu odbavovací přepážku, jak tam chodí cestující. To je poslední přepážka před vstupem do letadla. Napojím si ji také na autobus a napojím na letiště. Na stojánku, kterou chci, kterou budu tu tím obsluhovat. To bude tady. Tak, teď si kliknu na to letiště. A vidím, že nic nevidím. Zajímavý. Tady by se mi mělo zobrazit ještě, že to, no, že to letiště nemá, není propojený s tím, se servisním vozidlem. Zkusíme tady teda dostavit ještě tyhle ty. Já nemám dost peněz, no. Tak moment. Tady postavím tohle, ty příjezdy. A abych ušetřil, tak tohle zruším. A postavím tady servisní cestu travnatou, kterou to takhle spojím. No. Tady je dobrý, že teda mám tady postavený, ale nebyl by funkční odmrazovací stojánka. Nebylo by funkční. Jo, já tady musím povolit komerční lety. Jo, dobrý, takže už tady mám. Tady tu je autobus, ten mám propojený a tady mám teda servisní
Servisní vozidlo. Tak. A to si vláknu sem, ale já jsem tady postavil špatnou tu. Teď to vidím. Špatnou silnici. Tady musí být ta servisní cesta, jo. No, stejně asi počkám, až se tady dodělá ta cesta, protože my jsme měli zbytečně ztráty na čekání. Musím tam mít to, musím tam mít zavazadla. Ne, dobrý, protože jim mám stejně ještě zakázanou. Ty. No, co pak ty dělníci dělají? Jo, tady boří tu silnici. Už má zase nějaký peníze. No, abych jim řekl, aby to tady ještě přidělali, ty, ale mají ty kudos práce. Přijmeme ještě jedno uklízeče a ještě 4 pracovníky zákaznických služeb. Takhle. Pracovníka zákaznických služeb tebe. Filtr zkušeností si trošičku. Takhle. Ať tam mám jenom ty zelený. Tak, a uklízeče jsem říkal. Tak, oni za chvilku přijdou. Koukám, že už jsou tady. Tak, teďko tu silnici. Budu potřebovat samozřejmě servisní vozidlo. Takže teď musím nakoupit nějaký servisní vozidlo. Servisní vozidlo. Koupíme jich 5. Tak, produkty dorazily. A zase. Tady ty servisní vozidla přiřadím sem, ať jsou tady co nejblíž. Jedna ta garáž má kapacitu 20 vozů, jo. Tak, letiště mám tady a tady bude tady mám parkoviště a to parkoviště budu chtít mít na 2 odmrazovací vozy a ještě tady na to palivo. Takže avgas, tak to se taky podívám, kolik jich mám. Jo. Tebe přiřadím sem. Parkoviště malá dráha. Odmrazovací vůz ještě tam chci přidělit. A zdá se, že odmrazovací vozy nemám vůbec. Takže koupím. Odmrazovací vůz. Tak, cestička už bude skoro hotová. Já tady ještě to nemůžu.
co se dá dělat, jako musím tě přijmout, že jo? Nemusím, ale nemám peníze na rozdávání, takže rychle stojánka 6. Já se chci podívat, kde. Čtyři, šest, sem by měl přiletět. Co vy, už jste si to tady nějak rozmysleli? Ne. Všeobecné letectví zakázáno úplně. To on. Nic nehoří. Tak to bude asi jenom guma. Cestička, no, už to bude. Peníze zase trošku rostou. Ty, ale když ty peníze vyrostly tolik, kolik mi stojí jedna stojánka? 20 tisíc, no ty bláho. Tak tohle to byla zbytečná práce, ale. Když to mám hotový, tak to zase budu bourat, ty jo. Výborný. Tady dostavím ty stojánky a bude. Travnatá stojí 20 tisíc, asfalt 30 tisíc, beton 40. Takže já beru travnatý, abych ty ho co nejvíc ušetřil. Ty bláho, tady ty cisterny jezdí dost, jo, no. A já nějaký dokoupím. Co mi tady říká pomocník? Že mám všeho dost? Zatím. Hele. Koupíme ještě jedno vozidlo. Ten Avgas, ten lepší. Ale když koukám, tak ten je větší. Ale má menší poplatky. Tak já vemu tady ten tahač. Vemu tahač, přiřadím ho sem. Vlák sem. Parkoviště se plní. Ha, to už jde vypnout. No, ale nešlo to. Jo, proč je to zapnutý? Já si myslím, že když se postaví. No, asi jsem se prostě přemyslel, jo. Můžu postavit dráhu, ale ještě zkontroluji, jestli nebudu potřebovat něco tady teda. Vypadá to, že asi ne, takže já tady můžu zapnout dráhu. Tím pádem stojánka 25 se mi zapne i tady ta
Třepáška, že jo? A měli by se tady začít plánovat lety. Pátek. Zkusíme tady tebe přeplánovat let. Juj, tam nemůžeš, jo? Proč ne? Najednou to jde. Tak jsem, ale. A objekt není funkční. Jak to? Příletová dráha. Jak to? Teď máme příletovou dráhu tady. A tady? Co blbneš? To je funkční. A už je tam dál, už je tam letadlo. Ještě, jak jsem objednal tu cisternu, tak přiřadit sem, ale. A co ty odmrazovací vozy? Odmrazovací vůz. Tak, za chvilku přiletí letadlo. By měl už ale při... Jo, to bude nejspíš ono. On by tedy... Ne, není to ono. Ale už by měl... Jo, už jede autobus. Už jede autobus, aby vyzvedl cestující. Tak tohle to by mohlo být. Není. To je aktivní let. Málo peněz bude. Objekt je nefunkční, to je nesmysl prostě, tyjo. A ten let tady už měl dávno být, ale není. Tak když dám přeplánovat tu ten let. Divný tuto. Příletová, odletová dráha. Mně přijde, že ta hra je zase nějak zblblá. Směrný provoz. Ježišmarja, já jsem zblblej, tyjo, to snad není možný. Já jsem tady neměl komerční lety. Ty bláho, to jsem jantar. Tak proto.
Počkat, rampa vzletové dráhy není připojeno do stran pro přistávací dráhu, cože to do prčic. Počkej, tady je pouze depart. Depart. Dobrý, tak tady to necháme. Tady pouze přistávací. Takže tady jest. Tady jest, no. Tady ten jest, to tady jest. No, je to hotový. To jako zblbnu. No ale jako s těma komerčníma letama jsem to pohnul úplně, tyjo, to mě mrzí. Nicméně, tohle to je špatně. Oni tyjo, tady přilítnou, jedou sem, hele, jo, a ty, co budou chtít odlítat, tak zase jedou sem, hele. Takže já ten směr chci otočit tady, aspoň teda ten. To znamená, že musím napřed vypnout letiště. Zas to zblbnu. Otočím směr. Zapnu ho. A teď musím otočit směry tady. Tak. Jak se tady otočilo? No. A je to. Takže tady přistanou. Rolujou. Zařadí se. Vyřadí se. Rolujou. Zlítnou. No, takhle by to mělo být. No. Proč je to zase nefunkční? Tak, už se to snad zpamatovalo. Co ten let? No, tu ten jsme asi přišli teda, no, tady. Ty bláho, no. Spokojenost se mnou, ty docela klesá. Hej, to je špatně, no. Tak, za chvilku bude ten další let. Tak na to jsem zvědavej. Co ten autobus tady? Jestli nečeká, no, na terminál cestující FA 550, no. To není tady, že jo? A už zrušit nemůžu. Co je tohle? F550, no jako kuhol. Dámy a pánové, ten let už je zrušen. Je mi líto, ale je zrušený, no. Tady prostě už nic nepoletí. Tady, ať to mám s těma záchodama už. Odvoláme dělníky, ať tady nezevlujou. Tak, ale co s váma, tyjo, jako... Kam ty chceš jít? Tak kde ne? Co ti brání? Co ti překáží? A ty jsi tady zrovna v takovým zajímavým kusanci, to je pravda teda, ale... Jako odejít můžeš.
přiřadíme další stojánku. Jo, teď jo, přistálo letadlo. Jo, ale on tady byl ten autobus. Ale nabral to. Jo, je to jiný letadlo, ale nabral ty lidi z toho jiného letadla. Ty bláho. No, aby tady ty komuny... jo, on přijel ten jiný autobus. Oni jsou tady dva, akorát ty lidi, co jsou tady, by měli být tady. Zajímavý. Tak to bude celý rozsekaný. Na nic. Já to zkusím uložit. Ano. Nahraju to. Dobrý, ten autobus jede pryč. A tu ten už taky, tak jo, dobrý, tak se to trošku zmátořilo. Takže safe load. Prostě ten pomáhá. Tak. Komerční lety povolit. Přiřadíme servisní vůz. A otevřeme stojánku. Už máme. Jo, ale tady už nám nastupují lidičky. Deset lidí na palubě. A je to ten let JP-162. Takže to je tu ten. A očekává 10 lidí. Odlet o půlnoci. Takže to už bylo. Jasně, ale ono to bylo zasekaný, takže to tomu odpustíme. Jo, svítil nám tam jeden uklízeč. Už nesvítí, tak je to dobrý. Kdyby to byl někdo jiný, dokoupil bych. Rozhodně budou potřeba zaměstnanci, aby ty autobusy a ty servisní vozidla, aby jezdily. No, a je pryč. Dobrý, tak jo. Takže jsme dneska vyřešili aspoň tu autobusovou dopravu. Příště to tady dostavíme a vrhneme se zase na něco dalšího. Tak jo, mějte se hezky a zase někdy příště. Čau, čau.